všichni piráti i příznivci, já vás tady všechny moc vítám v Újezdě nad lesy, čili Praha 21, říkám to správně, výborně, a opravdu to je Praha. Tak. Já se jmenuji Alice Havalová, kdo mě nezná, jsem členka pražského předsednictva a dneska vás budu na krajské schůzi provázet. Tak, jaký máme dneska program? Začneme představování nováčků a jejich grilování, potom si řekneme nějaké novinky od předsednictva. Potom bude mít nějaké novinky mediální tým, potom se dozvíme něco od republikového výboru a jeho zástupce Daniela Mazura. Potom informace z poslanecké sněmovny od Ondry Profanta a Jakuba Michálka a úplně nakonec bod různé. Tak, já bych chtěla poprosit, jestli tady máme nějakého nováčka, který se ještě nepředstavoval a rád by se představil, aby ho viděli všichni ostatní. A potom druhou skupinku, která si chce nechat grilovat. Mimo jednom grilovaném člověku. Já jsem grilování už rovnou. Ty už se rovnou griluješ. Ještě několičku vydrž. Podle toho, kdo se nám tady pohlásí na co. Tak. Tak, abych ještě vysvětla, co to znamená. Představení znamená. Ahoj, já jsem Alice, jsem z místního sdružení Praha 8. A u Pirátu jsem, protože chci pomoct změnit věci v České republice a chci, abychom se měli fajn. Tak, tohle je představení. Grilování je to samé, se člověk představí, ale navazují na to otázky z pléna, které můžete podávat, dávat i vy. Grilování je předstupeň, abyste mohli k Pirátu. Máme takovou malou podmínku. Vím o jednom grilovaném a úplně na začátek bych poprosila, kdo se chce představit. Je tady někdo? Zvedněte ruku, zamávejte. Dobře, nikoho tu nemáme. V tom případě přejdeme rovnou ke grilování. Dobrý den, jmenuji se Daniel Vyšanský, mám zájem o plné členství u Pirátů. Jsem z malého města jménem Bruntál. Osm let jsem bydlel v Anglii a pracoval jsem pro jednu proteinovou společnost a před čtvrtě rokem jsem se vrátil do České do Prahy. Chtěl bych dělat jakože politiku. Profesionálně, no, nebo amatérsky. Tak všechno. A je náš zpětky! Zpětky. Tak, já poprosím otázky z pléna, viděla jsem Magdalenu. Já jsem se chtěla zeptat, do jakého místního sdružení bych chtěla vstoupit. A to už jsem se dozvěděla. Tak teď se chci zeptat na to, co už jsi s náma zažil. No zatím nic moc, protože přišel covid. Takže... Covid s náma zažil. No. Takže jsem byl na pár sdruženích, myslím, že na třech místních a na jednom, a myslím jakože zpětky a na jednom celopražském zatím, protože to je všechno zrušené, takže asi tak, bohužel. Chtěla zeptat, co to znamená ta profesionální politika pro tebe? Chtěl bych... Takhle. Já doufám, že bych se mohl podílet na změně české společnosti jako takové. A jako je mi jasné, že ta profesionální politika není jenom jako, že být viděn v televizi, ale to jsou i ty věci jako, že vzadu pozadí a tak podobně. Takže je to určitě komplexní záležitost a můj cíl není jako, že být nějaký, jako, že ostroloketník, když to tak řeknu. Nějaká další otázka? Já bych se chtěla zeptat, co se ti na nás líbí nejvíc. Otevřenost a snaha, opravdu jakože snaha jakože snížit korupci. Protože tím, že vlastně máme otevřené informace, můžou si lidé vlastně jakože zkontrolovat jakože veškerá data. A to je pro mě jakože hodně důležité a ta snaha jakože se změnit ten autorský systém práv
co to je. A ta otevřenost za liberální politika jakože celkově. Mm-hmm. Já mám teda dvě za sebou, že to jsou spolu souvisí. Majda tady načala otázku, ale vlastně si na to neodpověděl úplně, jestli opravdu, jestli chceš jako vstoupit do MSK na Praze 5, nebo jestli máš nějaký jiný plány. Tam. Dobře. A jak si představuješ spolupráci v našem místním sdružení? Jakým způsobem se začleníš, jak tam vidíš? Jakkoliv budu moc, jako, vím, že to je docela jako, že taková všeobecná odpověď, ale někde se začít musí a chtěl bych jako, takhle získat jako, nějaké zkušenosti, jak to vlastně jako, že, funguje interně, jak jako, že to ve straně, tak všeobecně v politice. Jiřka se hlásila. Já si tě zeptám klasickou otázku, jaký je tvůj názor na manželství pro všechny registra adopci homosexuálů a no a tak, prostě LGBT politika v general. Já bych byl, takže, co se týká třeba těch dětí, tak bych byl rád, aby děti jakože z domovu našli rodinu, ať už je to jak, je, jakákoliv, nemusí to být ta atomová, nebo jak se říká, nukleární. Pardon. Ale Dorky zavrata byla, tak to je atomová. Myslíš, že jako ve smyslu, že to je jedno, jestli budou dvě máme, dva tam, tak dále. Podle mě na tom záleží na osobnostech člověka. No je, no. Říkám, že tam jde o tu velikosti. A stát by měl jakože povolit, manželství mezi jakýmkoliv pohlavím, protože to si myslím, že není věc, kterou by měl stát řešit nebo jakýmkoliv způsobem zasahovat, ještě hlavně k tomu, když jsme tak vysoce ateistická společnost. Děkuji. Já mám taky takovou obligátní otázku, co se ti na pirátském programu líbí nejvíc a co naopak, s čím naopak se jako nestotožuješ nebo nesouhlasíš, jestli něco je? Tak nejlepší je, sice jako, já osobně například drogy neberu, ale je pro mě důležité, aby byla ta, abychom přešli k té dekriminalizaci drog, protože to přinese peníze do státního rozpočtu, menší problém se státním aparátem a policií. Co se mi nelíbí, viděl jsem, jeden bod tam byl takový spíš, bylo to tam tak jakože genericky napsáno, abychom byli schopni používat blinkovou léčbu nebo něco takového, to se moc nechápalo, co přesně jde, to je v jednom těch, v tom 12. Je to součástí, je to s tím, je to v bodu s farmaceutickými firmami. A jako já si myslím, že Pirinkáci jakože bere, jaké chce. Ale pirátský 12. je něco trochu jiného než program. A tak to do toho patří. Jak to. OK. Jakože, co máme dneska léky, tak to jsou vlastně deriváty většinou jakože, z těch jakože efektivních bylinek, takže to je takové moc generické. Tak, jinak nic mě nenapadá. Magdalena se ještě hlásila, potom Honza. Mě by zajímalo, jaká byla tvoje cesta k Pirátům, myslím čistě prakticky, že jsi se někdy rozhodl, někoho si kontaktoval, za jak dlouho se tě někdo ozval? A jestli ti to bylo příjemné a jestli hlavně máš nějaký, když tak zlepšení, my tomu říkáme nabírání nováčku, tak jestli u nabírání nováčku bys měl nějaký zlepšení. A on to vlastně začal jakože hodně dávno, jakože v tom smyslu, že jsem doufal, jakože, že bych chtěl být v té politice nějakým způsobem aktivní už víc jak 10 let, že to tak řeknu, ale to, že jsem byl v Anglii, tak víceméně jsem tam neměl moc možnost tam cokoliv dělat z politického hlediska. A když jsem se vrátil, tak jsem si říkal, že bych to chtěl nějakým způsobem změnit nebo se snažit změnit, tak jsem kontaktoval vlastně
osobní od Pirátů na Praze, myslím, to bylo poprvé. A s tím, že se mě ptali, jakože kam bych chtěl přesně, tak mě vlastně odkázali na Lucii, co je za tebou. A vlastně po pár dnech jsme měli, myslím, že nějaké sezení v jedné restauraci a jako všechno šlo jakože super, jako, si nemůžu stěžovat. Tak, ještě tady měl otázku Honza. Jo, jo. Já se tě zeptám, jestli už jsi viděl pirátské internetové fórum a co si o něm myslíš? Viděl a je retro. Asi to nejstručnější, co někdo tak. Byl milej, vej. Jo, já mám takovou taky téměř obligátní otázku, protože volby jsou každou chvíli. Kdybychom nutně potřebovali někoho na místo ministra, kterou gesci by si bral? Není to závazný. Já to mám ráda. Tak dlouho jsem na ti přemýšlel, nebudu lhát. Zkusil kulturu anebo životní prostředí. Děkuji. Tak, a ještě ode mě poslední otázka, jestli něco říká demokratické minimum a stanovy a stačí jenom obecně. Tak stanovy jsou jako, že to vlastně víceméně jsou to body, které bychom se měli řídit. A to demokratické minimum. Četl jsem o tom, ale zapomněl to, omlouvám se. Ne, pohodě. Tak děkuji, já bych chtěla velký potlesk. Děkuji. Já myslím, že proč bychom ho mohli vzít. Možná. Tak, já moc děkuji a přejdeme rovnou do okénka krajského předsednictva, které si řeknu já s dovolením. Tak a začneme s oznámeními a co se u nás dělo, nedělo. Tak, koordinační schůzka Prahy, kde se potkávají předsednictva, jak místní sdružení krajské, tak i členové zastupitelských klubů. Další se bude konat 26.7. v 6 hodin. Tentokrát to nebude Pirátské centrum, ale kousíček pod Pirátským centrem pizzerie Fresco Vento na Palackém náměstí. 29.7. Pardon, oprava 29.7. Středa, to platí. Tak, s tím, že tentokrát bude méně formální formát, budeme se chtít hlavně brainstormovat o té formě schůzek, co vám dává, co vám přináší, jak byste jí, co byste třeba od ní dále čekali. A na základě zpětné vazby od Michala Macka, který by ji chtěl někam i dál transformovat, tak aby docházelo nejenom tom informování, co se nám povedlo, ale aby se začalo sdílet know-how, projekty, problémy. Tam vlastně my jsme vytvořil ten prostor, nebo že je možnost na těch koordinačních schůzkách řešit problémy nebo si vyříkat nějaké věci i mezi sebou, třeba v rámci těch MSek. Takže zkuste nad tím popřemýšlet, předsednictva i ostatní jsou zvaní, bude to takový volnější, doražte, opravdu, bez vás to nezvládneme. Tak, co se dál povedlo Aneb z Redminu? Máme založený volební výbor, který bude mít na starosti přípravu sněmovních voleb. Další ještě podrobnosti budeme dále domlouvat a volební štáb je v přípravě. Tak, potom byl schválen motivační bonus pro místní sdružení Praha 2 za fundraising. Jak všichni víte, místní sdružení, když se jim podaří do interního, to znamená přímo pro MSko získat nějaký objem peněz, tak předsednictvo vám přihodí nějaký bonus navíc. Právě toto je ta motivace, takže první na to došáhlo Praha 2. Tak, myslím, že si to zaslouží. První jste byli vy, a to bylo Praha 10. Praha 10, ok, ještě vám mluvá Praha 10. Už to měli dávno, to měli týden, potom to jsme to vyhlásili. Tak v případě druhé místo pro Prahu 2. To bylo 6 dní, než si to všimli. Tak, momentálně na fóru máme otevřenou rozpravu pro navýšení a změnu rozpočtu. Je to z toho důvodu, že jsme se rozhodli provést zápůjčku kraji Vysočina na letošní krajské volby.
A na založení záměru rozpočtová položka senátní volby pro kampaň pro Roberta Veverku. Na foru máte povídání, zdůvodnění, prosím přečtěte si to a potom vás prosíme o hlasování, ať to můžeme dále řešit. Tak, s tím, že vlastně začala, pomalu se rozjíždí kampaň do senátní pole pro Roberta, s tím, že každá hodinka, kdybyste chtěl kdokoliv pomoci, každá hodinka se počítá, každá ruka se počítá. Hlásit se můžete Magdaleně a Jardovi Němcovi. Tak, ti zodpovídají za to. Jinak senátní okruh je to Praha 2, Praha 6, 7, kus pětky a troja, a celá jednička. Tak, takže velký to je. Samozřejmě i ostatní, kteří nejsou z těch městských částí, tak přijďte pomoct. Tak, pak tady opakují výzvu pro předsednictva, pro minikoordinátory, kteří z vás nemají podepsané NDA, jestli byste to mohli dopodepsat, když také koordinátorovi, tam Michalovi, Michale nám zamávej, ať všichni ví za kým. Tak, potom chceme zkvalitnit službu nebo celkově streamování, nahrávání podcastů a dalších věcí, takže budeme řešit nákup lepší technologie, ale aby to měl kdo spravovat, obsluhovat, tak hledáme i dobrovolníky, kteří by se s tím chtěli naučit a pomáhat nám potom tady s touhletou technikou. Kdyby někdo měl zájem, tak se zase tady budete hlásit Honzovi. Honzo, hora, zamávej nám. Nebo případně někdo z IT. Tak, vyhlásili jsme dvě výběrová řízení. Jedno na asistenta nebo asistentku krajského předsednictva, to je administrativní pozice od zápisu zařizování nějaký drobný agendy nebo nějakých drobných analýz pro potřeby předsednictva, už to opravdu nezvládáme. Tak a potom máme personalistu nebo personalistku. To je osoba, která bude pracovat hlavně s lidmi, jak s novými kontakty, nebo navazovat na práci s novými kontakty, tak i s těmi dalšími. A nejvíce bude pracovat s Pavlem Bušíkem, který má nové začleňování nových lidí na starosti. Když tak Pavel taky zamávej, jenom ať ostatní vidí. Děkuju. Takže pokud byste chtěli, nebo víte o někom, kdo by se na této pozice hodil, prosím poproste ho, nebo sami se přihlašte, budeme moc rádi. Byla nově zvolena Pražská rozhodčí komise. Myslím, že tu máme vlastně všechny. Ne, nemáme jenom dva členy, takže Franta dosaď. Pořád je to vkusný. Jiska Hejduková, ještě Jarda Berner. Povšimněte si, jak se štěstí. Tak a stále běží rozprava pro kandidáty do pražského kontrolního týmu, takže kdybyste se toho chtěli nalepit. Neběží, pozor, běží rozprava, ale musím otevřít. Aha, dobře. Ale kdo by chtěl, tak samozřejmě hlašte se, protože ji otevřeme právě ve chvíli, kdy se tam bude rýsovat, jako že bychom měli dostatek kandidátů. Výborně, výborně. Což teďko jsme na počtu 3 kusů, ale ještě musím dohnat Lukáše, nedodal tam kandidátskou řeč. Jak může dodat kandidátskou řeč, když není rozprava? No jako se s ním musím domluvit, abych neodevřel rozpravu a on neodjel na dovolenou. Takže technické záležitosti vyřešíme, kdybyste někdo měl ještě zájem, hlašte se. Tak, pak dále hledáme koordinátory akcí, hlavní koordinátory. Momentálně se nám blíží Prague Pride, který bude 8.8. a Kanafe září. Co to znamená? Potřebujeme nějakou styčnou osobu, které se to bude všechno shromažďovat, bude mít přehled, bude koordinovat techniku, lidi, mít tvůrčí nápady a bavit se s lidmi, tak aby vlastně ty akce proběhly, byly fajn, aby si je mohli zase také užít. Takovéhle lidi budeme hledat i dál do budoucna, ty akce se hodně opakují. Kdybyste jim měli nějaký jiný nápad, tak určitě se ozvete. Jinak probíhá dlouhodobá komunikace se skupinou Pickard, a teď si nespomínu, jak je to správně, Pirátský kreativní tým. Děkuji. Jinak to trošičku je za mnou, tak když tak by někdo asi jako... Super. Taky neustále hledají dobrovolníky. Tak a já bych ještě chtěla všem poděkovat za roznos novin pro Středočeský kraj a Pražských novin.
nevím ani kolik těch balíků bylo, ale pět se jich bylo opravdu hodně. Tak moc děkujeme. A ty noviny by ani nevznikly bez redakční rady. Tím pádem já bych za PKS chtěla poděkovat všem, kteří se toho účastnili, jmenovitě Tomáš Kapler, Michal Gil, Michal Macek, Linda Neubergová, Ondřej Chrást, Helča Buchtová, Michal Polák, Jirka Komrská, Martin Arden, Míša Beránková, Roman Morávek, Michal Zachár a vedoucí redakce Věrka Marušiáková. Já vás poprosím o potlesk pro všechny. Já bych zase vítala nové příchozí. Já bych teda uzavřela okénko PKS, pokud nemáte někdo dotazy na PKS, ano? Můžu na kameru? Můžeš na kameru? Nebo můžu? Jak chceš, klidně pojď na kameru. Teď mu to vyskočí, já se rovnuje tě. Že má být volnější právě ta na ten formát, že my podlažovali jsme to, ale vycházelo nám to takhle. Ahoj, já jsem Petr z Prahy 5, já jsem tady měl původně naplánovat asi 3-minutový projev. Tady končil nějakou výzvou, ale zase je tady pěkný počasí, dobře tady vařej, takže já udělám tu výzvu menší. Takže já prosím vedení PKS, aby se odvrátil od svazáckého korporátního vedení, vrátil se k pirátství, smělo Prahu, protože nás čekají velké výzvy. Děkuju. A Majda se tady hlásí. Já jsem jenom k tomu, k těm našim dvou výběrkům se prostě zvrhla zase nějaká diskuze na hardcore. A já jsem tam psala, že pojďme si o tom promluvit dneska, tak já navrhuju, že až skončí tady oficiální program, tak já budu u tohohle stolu sedět, vyhodím tady kluky. A kdo bude chtít o tom mluvit, tak budu hrozně ráda. Dobře, děkuju. Tak a já se zeptám Michala Poláka, že teďka dorazil na kolej, jestli je vyděchaný a zvládl by svoje informace za mediální tým, anebo chce ještě chvilku. Ještě, když mi dáš 3 minuty, tak když ti dám 3 minuty. V tom případě se zeptám Dana Mazura, jestli bude ready a výborně. Tak v tom případě předřadíme bod republikový výbor a poprosím tě, máš slovo. Tak ahoj, já jsem si musel vzít zápisníček, abych nezapomněl nic důležitýho. Kdo mě nezná nebo moc nezná, já jsem Dan Mazur, já jsem zástupce Krajského fóra Praha v republikovém výboru a jako takovej přednáším svůj report o tom, co se za poslední nebo v posledním měsíci děje v rámci republikového výboru. Takže jedna docela důležitá aktivita je ve společnosti RP a RV, tedy republikového předsednictva a výboru, totiž reforma našich odborných týmů. Myslí se tím rezortních týmů celorepublikových a mezirezortních týmů. Rozumějte tomu prostě školství, sociální věci a tak dále, ale i záležitosti, které se týkají například závislosti na drogách a řešení těchto problémů, které jsou mezirezortní. Potřebujeme tomu dát určitou strukturu, protože se ukazuje, že jednak těch týmů je hodně, asi 27 teď. A vedle toho existují na krajích trošku různě uchopené krajské expertní týmy, které jsou někdy jako kdyby součástí těch rezortních týmů, někdy trochu bokem a mají každý jiný úkoly. Takže tohle je jedno velký téma, který se teďka řeší. Už proběhly aspoň 4 i mamblové diskuze a na JITSI, který jaksi
přinášejí postupně výsledek, ale je to dlouhá práce, takže se připravte na to, že brzy vyleze nějaký výsledek, který jim těm rezortním a mezirezortním týmu dá určitou strukturu a přesnějc jako ukotví jejich roli při formulování programu, při formulování stanovisek, kdo přesně bude v budoucnu, jaký budou úlohy garanta nějakého programu, jeho budou a tak dále. Dále postupujeme s přípravou teda politického institutu. Teďka jsme ve fázi, že jsme nějak vypotili jaksi po roce a něco zakládací listinu, která by mohla být jaksi přijatelná pro tento politický institut pro občanskou základnu. Teď je to v připomínkování, respektive kontrole u právní firmy a notáře a za zhruba 14 dní by mělo republikové předsednictvo ten výsledek projednat a vyslat to členské základně k připomínkování. Záměr s tím politickým institutem je, že pokud tedy připomínkování dopadne dobře, tak by se směřovalo k založení na celorepublikovém fóru na začátku příštího roku. Další aktivita se týká takzvaně pirátského práva. Tohle je opět sdílená aktivita mezi předsednictvem a výborem, protože se ukazuje, že některé naše vnitřní předpisy, stanovami počínaje, ale všemi organizačními jednacími řády pokračujíc, je trošku složitá a některé jaksi úpravy, které si říkáme, a teďka by bylo potřeba jaksi doladit tohle, aby to bylo v souladu s nějakou novelou, kterou jsme právě přijali, tak se nám to trochu kupí, takže očekáváme, a to je taky záležitost dlouhodobá a důkladná, že postupně vyleze návrh jaksi větší reformy našich vnitřních předpisů, ale já to očekávám především reformu ve smyslu, že jaksi tak, jak to děláme, bude přesněji popsáno nebo správněji popsáno v těch předpisech, abychom, že jaksi ty základní předpisy se změní jenom tak, aby lépe odpovídaly realitě. Dále se diskutuje vlastně něco pod heslem vládní tým, totiž vlastně výzva, která už proběhla možná před 4 měsíci, před koronakrizí, totiž za A, že v podstatě kdo se v rámci pirátské strany nebo i příznivců cítí na to být kvalifikovaný nebo mít výhled na to, že až v roce 2021 landslidově vyhrajeme ty sněmovní volby, takže jaksi bude chtít být už jaksi před prokleknutej, jakože by mohl být i ministrem toho či onoho, proto jsem se ptal na to ministra samozřejmě, tak ten má možnost se v podstatě v tomhle tom přihlásit a plán byl takový, že by probíhaly schůzky s vedením, konkrétně teda s Ivanem Bartošem a prostě dostal každý takový samozvaný kandidát zpětnou vazbu, co by jako pro to měl ještě udělat za ten rok, jak se má zlepšit a podobně. Druhá část je samozřejmě i o tom, že probíhá debata o tom, jako, že v některých oblastech budeme jako kdyby silní a tím pádem, jestli dává smysl, abychom tam měli vícero takových jako kdyby soulistů kandidátů na místa, nebo jestli je lepší to pojmout týmově, ale to, co jsem právě řekl, ten původní plán, ten v podstatě běží, koronakrize to nějakým způsobem zpomalila, ale tuším, že jaksi případné schůzky už jsou jaksi rozplánované, ty, které žádosti se objevily. No a nakonec ještě prostě zmíním, že teda probíhá rozvoj spolupráce republikového výboru a republikového předsednictva. Jak asi vás nepřekvapí, že to místy jde dobře a někdy to drhne. Na jedné straně teda republikový výbor se může účastnit, respektive zástupci, jednání předsednictva. Na druhé straně jaksi někdy má předsednictvo pocit, že
členové republikového výboru jsou jaksi příliš rigidní a v podstatě z pozice legislativy jako kdyby zbržďují proces exekutivy, takže není to jenom jako v rámci Prahy, že bychom vedli diskuzi o tom, jaký jsou vlastně role exekutivy vůči členský základně a podobně, ale zatím se to podle mě daří posouvat, i když někdy to emotivní jde. Tohle je pro mě, za mě teda report z republikového výboru. Jestli jsou dotazy, tak prosím. Jakub se hlásí? Ano, prosím. Děkuji za možnost, já jsem se chtěl zeptat, tohle samozřejmě jsou všechno krásné věci. Můj dotaz je jednoduchý. Co republikový výbor dělá pro to, aby pirátská strana byla úspěšná? Protože asi všichni chápeme, že vnitřní předpisy a jejich cizelování jsou samozřejmě důležité, ale ten úspěch není všechno. Republikový výbor jako orgán se spoluúčastní v podstatě připomínkování navržených programových bodů pro volby 2021. Teďka zrovna to připomínkování probíhá, například v tom, jestli... Já jsem myslel, jako jestli třeba identifikujete nějaké strategické priority, na které by se předsednictvo mělo zaměřit a nezaměřuje se dost v souvislosti třeba s tím, že nám dva roky nerostou preference a podobně. V tomhle ti bohužel nedokážu odpovědět, protože jsem se na tuto otázku nepřipravil, takže omlouvám se, pokusím se na ní odpovědět příslušnou cestou, nejlépe přes dopis MKS Praha a zařazením této odpovědi do příštího newsletteru. Má někdo ještě nějaký dotaz na Dana? Pokud ne, tak děkuji Danovi. A já poprosím Michala Poláka za mediální tým. Ahoj. Tak ahoj všem, já myslím, že některý z vás už mě znají, ti, kdo mě neznají, tak já jsem Michal Polák, jsem od dubna v mediálním týmu, pomáhám prostě s mediální prezentací jednotlivých MSek, takže kdokoliv mě ještě nezná a bude chtít se mnou cokoliv konzultovat, tak jsem k dispozici na mailu, na telefonu i na nějaké osobní setkání, jsem vlastně každý všední den pice v podstatě tak na 5-6 hodin většinou a kromě úterka, kdy teda mám home office kvůli hlídání dětí, tak jenom takový jako úvod, kdyby někdo ještě měl prostě chuť se mnou potkat, nějaký partikulární problém řešit, nebo mít nějaký mediální, tak jsem takhle k dispozici. Teďka, kdybych přešel k tomu samotnému reportu, já jsem asi před 15 minutami zjistil, že není PowerPoint, takže jsem takový jako mírně nepřipravený, ale pokusím se to nějak jako sesumírovat, tak nějak jako po paměti. Na začátek takový apel na způsob práce, který mě připadá jako podstatný a funkční. Pomůžu si tady jako Prahou 6, mojí místní, kde prostě jsme dosledovali důsledně prostě kauzu pana starosty Koláře s jeho posudkama a podařilo se nám prostě docela hezký mediální zásah faktuálně, kdy prostě za pomoci tady Jiřky, která mi rozposílala nějaký maily na autory nějakých diplomových prací, který měl být údajně oslovený a měl mít jakoby souhlas k použití tady těch diplomových prací do nějakých posudků. Ukázalo se, že to je lež. Ještě se nám podařilo vlastně to krásně spojit s tím, že vlastně člověk, který ty posudky zadával, tak skončil. Že jsme měli fakt krásný mediální výstup prostě, takže jenom bych chtěl jako apelovat na to, když máme nějakou rozjetou kauzu, tak prostě opravdu zkusme prostě fakt dosledovat do úplného konce, prostě hledat prostě nějaký jakoby místa, které prostě z jejich strany nejsou prostě hezky uzavřený, takže prostě tohle je přesně ten že jakoby informace, která se dovolila na zastupitelstvu, kterou jsme dokázali prostě vyvrátit a vzniknul z toho jako krásný text, zároveň krásná tisková zpráva a tak dále. Takže prostě věnujte se těm ty věci, které prostě jsou pro vás důležitý a už jste jednou otevřeli, prostě věnujte jim tu pozornost a vyplatí se to prostě, jo. Ať už to prostě jednou v těch médiích je, tak ty novináři hrozně rádi ty věci dokončují, posouvají dál. Takže prostě to je takový můj úplně úvodní apel na nějaký prostě sledování těch věcí, které
které prostě pro vás jsou podstatné, jako má to smysl a ty média to zajímá. Když už to jednou v těch médiích je, tak oni tu věc prostě nepustí, oni prostě ji rádi jako dosledujou dál. Tak. Pak bych udělal ty krátké shrnutí věcí, které za mě a za Michala Zachara, který ho teda omlouvám, který mu dneska nebylo úplně dobře kvůli té změně toho počasí, tak jsem tady sám vlastně. Je to teda nechronologicky tak jako různě, jak jsme se na to. Praha 2 má hezký výsledek z minulého týdne, kdy se jim podařilo změnit jednací řád, aby občané, když interpelují, tak mohli pokládat ještě doplňující dotaz. V některých městských části je to absolutně normální, v některých městských části se tomuhle brání. Zajímavý to je z mého pohledu z toho důvodu, že tam Piráti jsou v opozici, takže jakoby je to prostě iniciativa Jardy Němce a vlastně celého MSK, který se na této věci dokázali s nima domluvit a možná se už prostě opravdu ODS trošku připravuje na změnu poměrů prostě, protože asi už chápou, že si Piráti jako neodpádou a že tady asi nějakou dobu budou s nima muset fungovat. Pak vlastně čerstvá věc ze včerejšího dne, taky vlastně nádherný opoziční úspěch. Piráti na Praze 8 proseděli si ty vizor, ačkoliv jsou to prostě opoziční. Dlouho se tam tomu bránili a nakonec vlastně tenhle ten bod podpořila vlastně celá koalice, respektive všechny strany zastupitelstvu. A mělo by to vlastně odběhat od začátku příštího roku, by to tam mělo fungovat, že to bude nějaký 8. nebo 9. městská část, která to nasadí. Pak myslím, že jsme velmi hezky zvládli kauzu Prahy 5 a paní starostky Zajíčkové, která prostě má tam střed zájmů. Za mě jako taky good job, ačkoliv to mohlo být jako velmi nepříjemný, protože tam byly nějaká kauza, která mohla hodně špatně dopadnout na jedna daná, ale z mýho pohledu média prostě přebrali jako naprosto oprávněně ten střed zájmu jako důležitější, pádnější kauzu a vlastně v případě vlastně veškerého pokrytí, tak to bylo jako těžiště toho problému a to, že tam byl nějaký způsobem zakomponovaný dan, tak v médiích vlastně zaznělo jenom víceméně jako okrajově. Jo? Nikdo to jako nebral jako tu stěžejní věc a to z mýho pohledu jako je super zjištění. Pak Míšu tady nevidím nikde Beránkou, nicméně prostě se taky velmi vydařil minulý víkend PirateCon o komunitních zahradách, kterým jsme věnovali poměrně velkou péči. Několik tiskových zpráv k tomu bylo, plus rozhovor k tomu byl, nakonec se tam teda ukázalo, dejme tomu 30 lidí, kapacita 80, takže samozřejmě je co zlepšovat, ale z mýho pohledu jako povedený počin, lidi na to podle mě koukali online, bylo o to docela poměrně velký zájem, takže taky myslím si, že tyhle ty zelené věci, když budeme jako tlačit, tak je čím dál jako víc vidět, že to prostě, že to ty lidi jako zajímá, takže prostě na tohle nějak dáte v patrnosti, že ačkoliv třeba ty gestce nemáte, tak prostě jakýkoliv věci, co se ve vašem MSku šustne v této oblasti, tak má smysl prostě nějak vytáhnout a prostě se tím nějak poklubit. Jo? To je to prostě věc, který ty lidi zajímají. Pak už teda zmiňovaný teda posudky pro plagiátní na Praze 6. A za mě teda hrozně pěkná věc od MSK Prahy 10, kdy mají vlastně po roce nějaký takový jako rezumé o změně podmínek pro přidělování městských bytů. Je k tomu krásný jakoby systém za mě, že mají vlastně hrozně hezky vymyšlený ten koncept. Zároveň to prostě není prostě opravdu bez nějakého takového sociálního elementu, že prostě když prostě tam je situace, kterou ten systém jako není schopný pochopit, tak ty lidi z těch výběrových komisí do toho můžou nějak vstoupit a ovlivnit to. Jo? Je tam, Jirka Balša mi říkal krásný případ prostě, kdy vlastně nějaká paní dostala přidělený byt, ačkoliv nesplňovala všechny podmínky. Tam byl v těch podmínkách je, že musí ten člověk 2 roky žít na městské části a ona to nesplňovala dejme tomu 2 měsíce, jenomže byla v situaci, kdy bydlela v nějakým úplně nevyhovujícím prostoru a čekala jí nějaká důležitá operace. A ta nemocnice ji odmítla operovat z toho důvodu, že prostě to její ubytování bylo naprosto nevyhovující. A tím pádem ta městská část tomuhle faktu jako přihlídla a obešla ty svoje podmínky, vlastně přidělila nějaký nadstandardní body, který může přidělovat, jako není to jako nějaký jako vohcávání z vlastního systému, ten systém na to prostě myslí. A díky tomu
vlastně ty dva měsíce nebyly reflektovány, ani dostala byt, mohla být operována, dost možná to zachránilo život nebo nějaký jako velký životní komplikace, takže prostě za mě fakt super věc, který bych se ještě určitě chtěl věnovat a určitě, kdyby vás, kdo jste tady v gestí kolem bytů, tak určitě bych vás na ně odkázal, abyste si to od nich jako třeba případně nějakým způsobem nechali vysvětlit, protože za mě jako opravdu hodně propracovaná věc, na který se podílela i platforma pro bydlení, já si přesně nepamatuju, jak to je, ale prostě tyhle odborníci, co se pohybují v oblasti ukončování bezdomovectví, prostě obecně jako nějaký bytový politiky městský a tak dále, takže to je za mě fakt moc hezká věc. No pak, když jsme hodnotili jako aktivitu na vašich webech, tak jsem tu měl opravdu hodně komplikovaný rozhodování, hodně se mi líbila jak Praha 11, který tam měli 5 nebo 6 článků, vlastně hrozně hezký věci, a zároveň jako Praha 8 to měla hodně bohatý, takže jakoby já bych měl vybrat jako dva nejsilnější prostě nejsilnější MSK, tak by to byly prostě tady ty dvě, ačkoliv samozřejmě zase klasika, desítka, šestka taky super a hodně se mi jak líbila pětka. A jenom pětka to má taky čeky. Počít mnohu je to. Čeká mi nás nikdy někdo pochválí. No, pak, co se týče Facebooku, tak tam hodně razantní skok udělala Praha 5 a Praha 8, kde byl ten nárůst kolem třeba 5%, což jako bylo opravdu docela úsměhodný za mě a trošku si to vysvětluji tím, že osmička tam měla hodně variabilní obsah, ač prostě věci nějaký kolem zastupitelstva, pak tam byly nějaký věci, co se vlastně úplně se týkají čistě jenom prostě městské části o tom, že nějaký představování toho, jak se bude dál pracovat s Palmovkou, tak prostě jednoduchá fakt jako věc na pár odstavců, která prostě zaujala. A Praha 5, myslím si, že hezky pracuje s tím, že když už mají nějaký jako výstup, tak to neskončí u nich tím, že prostě to prostě skončí u nich na webu, ale prostě poměrně jako věnují tomu péči na tom Facebooku, že prostě v momentě, když tam přijdou nějaké doplňující otázky, na to reagujou. Dan zároveň prostě, když jsou updaty přímo ze zastupitelstva, tak tam jsou prostě live updaty, jak se ta daná věc posouvá v rámci toho, což je pro mě hrozně podstatný, tak aby se dělalo, že to prostě by to nemělo skončit tím, že se pošle tiskovka a už si to žije svým životem, jo? Ale když prostě jsou v té věci nějaký jako posuny, tak prostě i když se tomu věnujete třeba na tom Facebooku, tak je prostě dobrý to tam dát, nebo klidně ex post prostě třeba tu tiskovku pro ten web upravit, osvěžití o ty závěry, který vlastně během toho zastupitelstva vyjdou jako na povrch. Tak to je takový můj postřeh. Pak bych vás chtěl teda všechny pozvat, já mám takový dlouhodobý úkol připravit nějaký jako mediální školení, který už se z mýho pohledu jako blížej. Už mám tady, budu mít 3 v průběhu prázdně, vím, že to je trošku hloupý, že budete dost možná rozlitený po všech čertech, ale zároveň prostě je to takový jakoby testovací běh, kde já si jakoby ty věci chci vyzkoušet, chci dostat nějakou zpětnou vazbu na to a budu to nějakým způsobem upravovat a mám v plánu to nějakým způsobem periodicky točit třeba jednou za 2-3 měsíce prostě, takže je to takový jako první běh, témata mám nějaký jakoby vztah o vztahu s novinářema, jakým způsobem s nimi pracovat, co od nich očekávat, co od nich neočekávat, co po nich můžeme chtít, co po nich naopak chtít nemůžeme, pak nějaký taky jako zákoutí, že některé věci, co můžou na první pohled třeba působit jako zlé, tak nemusí být vůbec jako myšlený zlé. Pak tam máme takový základní nalejvárnu k tomu, jak tvořit ty tiskovky, protože tam si určitě pomůžu zkušenost má Kaji Sadělkový, která k tomu vlastně udělal celý takový hezký manuál, který bych chtěl zase doplnit nějaký svoje náhledy na věc. A pak zároveň to třetí školení je o nějakým jako jak vytvářet posty na Facebooku, na Instagramu, na Twitteru, jak by to mělo jako vypadat v ideálním případě, na co dávat pozor, co je moc dlouhý, co je tak akorát. Takže já ty termíny jako můžu říct, ale budeme vám to ještě separátně posílat. To první je to je to novinářský, jakoby o tom vztahu s novinářem, a to je 28.7. bude to v Pice a velmi pravděpodobně k tomu bude ještě bude na to navazovat, nebo tomu bude předcházet školení pro odpovídače, to ještě nemáme přesně daný,
a pak ty další dvě budou druhá polovina srpna. No a pak teda ještě bych tady vypíchnul jednu drobnost, nevím, jestli jste četli už od Věrky mail, že je teda nějaký deadline 7.7. pro nějaký rozhodnutí, jakým způsobem chcete pojmout pirátské listy, tak prostě to jenom bych vás vyzval, abyste si to prostě v rámci MSK nějak promysleli, jestli má smysl nějak se spojovat s nějakým jiným MSKem, nebo to mít jako nějak jako separátně, tak to je prostě fakt důležitá věc, kterou je prostě nutný do toho 7. rozseknout, aby jsme byli schopni s tím pokročit, rozhodit si nějak témata, začít prostě psát, protože toho času vlastně jako není úplně mnoho. Takže to je asi můj report za tým médií, takže jestli máte na nějakou otázku, jsem vám chtěl způsobit. Já nemám otázku, ale chtěla bych ti poděkovat, protože fakt cítím, že to jako posunuješ. A ještě třeba někde není příjemný, protože to nás celkem jako šlapeš, tak fakt jako díky, že je to vidět. Děkuji, já jsem tady od toho, takže rád vám šlapu na krky. Já mám ještě dotaz, prostě, jak tady bude dělat ty školení, budeš to nějak nahrávat? Já vím, že budu na dovolený u jednoho. Hele, jak říkám, no, můžeme to i natočit, ale já to neprvním beru jako takový pilotní, který nevím, jestli bude se zatím čím klubit, ale můžeme se s Michalem domluvit, že to klidně natočíme a nějak to jako dáme k dispozici. Ale jak říkám, já fakt nemám zatím s tím školením žádný jako zkušenosti, ale prostě jo, určitě, minimálně jako PowerPoint vám k dispozici dám každopádně a toto nahrání, to je to jako nejmenší. Prostě, když budete mít o to zájem, tak to můžeme udělat. Já mám ještě dotaz, jak jsi mluvil o kauze Kolář z Prahy 6. Mě by zajímalo, jestli to má a bude mít nějaký pokračování, protože mediální zásah to je fajn, ale jestli se něco a co se bude dít dál, si třeba vymyslím, jestli Kolář odstoupí, nahradí ho Pirát a to přivedlo to 150 dalších. Já teda mohu bych nechat mluvit Ondru, ale já teda řeknu to svůj názor, jaký na to mám. Oni z mýho pohledu tomu jako přistupují jako hrozně jakoby, tak jako, že to mají jakoby hrozně na háku a vlastně se jim to hrozně jako nevyplácí. To je jakoby další jakoby, no jako topka, on prostě si jede ty svoje koněvy a tak nějak jako má pocit, že se tím jako zajistí prostě místo na kandidátce prostě do poslanecké sněmovny, tak nějak jako prostě mu trošku uniká, že prostě musí řešit ty problémy, ty které se tam dějou. Teďka vlastně toho vypadlo víc, vlastně nemá Praha 6 prostě před sezónou hotový největší koupaliště, prostě jsou prostě neschopný, jo. Takže jako čím víc jako naštvat jako lidi z Prahy 6, když jim jako nesprovozníš jako jejich koupaliště, jo. Ještě druhá věc prostě, když se mají pocit, že to mají tak hrozně moc na háku, že prostě vydají takový stanovisko k rozšíření letiště, že ho prostě x médií nepochopí prostě. A oni musí další den vydávat dementy, aby uvedli na pravou míru prostě věci, kterou by měli být schopni jednoduše dát, jo. Takže pak jako si dozvídáme, vysvětlovali, že to mysleli jinak. Pak se další den jako dozvídáme, že prostě teda Blesk a Lidovky jsou teda strašně špatný, ale ve finále prostě, jako když oni prostě vydají stanovisko, který... Ta otázka mířila na to, jako jak toho využijeme. Já jenom jestli k tomu můžu, já mám od včerejška, já jsem Ondřej, mám od včerejška od whistleblowera, jak se říká, informaci, která ho jako, jestli ho tohle nesundá, tak už nic. Nám tam chyběly nějaký střípky, oni nám furt říkali, ještě vám něco chybí, jo? Ty zakázky jsou jako podvod, jsou to plagiáty, my jsme volali lidem, od koho to okopírovali. Všechno máme, ale furt to není jakoby ještě poslední střípek a ten jsme dostali. Takže si myslím, že to jako bude mít velké pokračování. Můžete se těšit a nemůžu o tom ještě hovořit. Se těšíme na pokračování. Jako fakt to bude velký. To je novinka i pro mě toto, takže... Já to mám jakoby... Jasně. Ještě někdo... Já nemůžu mluvit. Já možná jenom komentář z té pětky. Tam s paní starostkou Zajíčkovou zároveň teda se probírala závěrečný účet za minulý rok, jo, a auditní zpráva, která se opřela do odměn, které uděloval pan tajemník, respektive potom do odměn, které z velké části udělala paní nová starostka po mém odchodu tajemníkovi, aby odešel v tichosti, jo. Takže tam jako ten spin koalice byl takovej, že to dopadá na mě, ale ono ve skutečnosti
jde to taky za ním, takže tak. Proto tam byl Dan zmíněnej, no. Tak. Ještě k tomu řešit, to bylo trošku jistosti, ale jakoby nám se to teď osvědčilo, že když jsme přistupovali, jakoby k politikům jsme nesmlouvaví v tom koláři, ale k úředníkům jsme naopak jakoby docela jako hodný, s těma úředníkama se bavíme, chodíme tam, bavíme se a nám se to jako vyplatilo, že ty úředníci prostě vidí, že oni jako nechtějí kryt ty prasárny těch politiků a prostě a vidí, že ty Piráti to myslí vážně, že jsme se prostě nezasekli při jednom neúspěchu, my ho odvoláváme třikrát po sobě, jo. A nezasekli jsme, a oni ty úředníci vidí, že po něm jdeme a oni ví, že tam je ten problém, tak v podstatě nám ho třeba i řeknou, jo, nebo nás navedou a je vlastně velmi dobře se vyplatí s nima vycházet, jakoby, jo. Jakoby neútočit na celý ten úřad, neútočit na ty lidi, co za to vlastně nemůžou. Můžou za to ty politici, že ty nesou tu odpovědnost. A to se nám jako výrazně vyplácí. Akorát pak jsou úředníci, kteří jsou s nějakou stranou, že jo? S nima to jako, je taky, to no. Jako na, že je tam ty strany nominovat. No. Jo. Tak, jestli se nebudete zlobit, tak já tuhle debatu nechám na potom. A poděkuju Michalovi, že poprosím tlesk. A máme poslední okénko z poslanecké sněmovny. To poprosím Jakuba a Ondru, jestli... Tak chceš Ondro začí? Tak já to začí, nebo teda propadu. A jenom chceš ty, to jsi říkal pak obecně, nebo to mám zlobit? Já řeknu, co jsi pomitý, no, já můžu tam jít tak, strpení. Dobře, to mám. Parlament. Tak jo, jsem na značkách. Tak já teda začnu ještě neobecný report o mé práci, protože jsem tak byl instruován, takže neberte jako, že bych uměl mluvit jenom o sobě. Já jsem na začátku června zaznamenal úspěch, že výbor podpořil můj návrh ke svobodě přechylování. Bohužel o pár hlasů neprošla většina mých zbylých pozměňovacích návrhů, to se týká liberalizace příjmení, třeba když si chcete vzít příjmení, když si novomanželé chtějí vzít příjmení obou dvou svých rodů a chtějí to v druhém pořadí, než nařizuje zákon. Taky tam je liberalizace křestních jmén, kde bojujeme proti monopolu paní soudní znalkyně Krapové. No, jenomže to se nesetkalo moc s pochopením, protože se to nelíbí panu náměstkovi Mlsnovi. Ale nevzdáváme to, budeme za tyto témata bojovat. Ano, Lucko? Já jsem vůbec nepochopila, co jsi říkal o těch křestních jménech. Jako o to, ne? U křestních jmén vlastně dneska si musíš vybrat jméno z jedné knihy, kterou vydává jedna soukromá osoba. A když ne, tak ti to matrikářka zatrhne. A musí si přijít znalecký posudek. Vlastně náš kolega Tomáš Martínek si teď chtěl, nebo teď pojmenoval si na Elon, což je asi jméno, který zná celý svět, ale ono nebylo uznané a pořizoval si na to znalecký posudek. Jo, tak jako v takovémhle státě žijeme a v těch jménech je to fakt takový ten byrokratický přístup o tom, že úředník vám nařizuje, prostě jak se budete jmenovat, jaký budete mít pořadí příjmení, jestli si do příjmení můžete dát pomlčku a podobné věci. Spousta třeba ani historických věcí nejde. Jo, spousta věcí, které šly třeba za první republiky. A my jsme to tady s Bárou hodně podrobně zkoumali. Vlastně máme nejrestriktivnější zákon v celé Evropě o tomhle. Protože většině států to dokonce vůbec neřeší. A my máme prostě přesně zákon, který vám říká, že žena vždycky musí přechýlit a tak dále. Mimochodem, u toho přechylování je třeba sranda, když jste cizinka a uznají vám nepřechýlenou formu příjmení a budete mít dceru, tak ty už to neuznají. Ta už je narozená v Čechách a ta už musí přechýlit. Takže jako u matky to jde, u dcery ne. Ale jako já třeba, když jsem se vdávala, tak já mám maďarský příjmení po bývalým a jako, a ne, já sama jsem neštávala. Je různorodá rozhodovací praxe matrik, protože matriky, jak většina z vás ví, jsou přenesená působnost, takže jsou na těch obecních úřadech, ale prostě podle zákona to je, máš 4 důvody, proč můžeš nepřechýlit. A prostě na děti se to nevztahuje a mám prostě případy občanů, kdy to opravdu na děti nedovolili. Jo, jako
to už je něco, co fakt nechcete řešit. A kde opravdu ten stát jenom prostě vynucuje to, že může se chovat jak banda ničeho. No takže já jsem o tom psal hodně na svém blogu, takže ta problematika je trošku složitější. Asi nebo pokud si to... nebo já si to většinou potřebuji přece vizuálně, třeba to spojování příjmení a tak. Ale prostě furt nám píšou další lidi, kteří vlastně mají další problém s nějakou formou příjmení, kterou jim český stát nedovoluje. Z mé té core agendy teď přišel do sněmovny, a možná to řekl celý, zákon, který se jmenuje Další elektronizace postupů orgánů veřejné moci, zkráceně DEPO, což je takový úžasný zákon, který otevírá de facto všechny zákony, kde se jakkoliv mluví o jakýmkoliv informačním systému, informacích a tak. A ten teď prochází sněmovnou, navazuje to na triádu digitalizačních zákonů, které jsme prosadili minulý rok, to znamená zákon o právu na digitální službu, digitální technickou mapu a SONIU. A tento zákon teda jako doplňuje vlastně nějaký technikálie. Výhodou je, že tím pádem můžeme opravit de facto jakoukoliv věc týkající se digitalizace, která má překážku v zákoně. Že pokud třeba z vaší praxe, z obcí, z akademického sektoru nebo tak, znáte nějaký problém, tak se můžete ozvat a velmi pravděpodobně s vládem vytvořit nějaký pozměňovák. Jo, dost často jsou to věci jako, že typický může být petiční zákon, kde je prostě napsáno, že ta petice je vždycky v listinné podobě. No a i když existuje elektronický podpis, tak ten zákon ji vylučuje. A takovýchto zákonů je samozřejmě spousta a my neznáme všechny, nebo neznáme všechny ty problematické případy, a jestli máte nějaký případ z praxe, tak se ozvěte. Dále jsem se zabýval dotačním portálem Ministerstva financí. Zajímavá je taky ta blesková novela zákona o zadání veřejných zakázek, to si myslím už reportoval minulý měsíc. Tam šlo o to, že oni se snažili protlačit novelu zákona o zadávání veřejných zakázek během 3 dnů. Jakože jeden den se objevil a 3. den měl být ten zákon schválený pomocí stavu legislativní nouze ve sněmovně. Jako konečně. Žádný 3 čtení, nic. No, tak to se nám naštěstí podařilo zastavit. Dále jsem upozornil na rámcové smlouvy ministerstva vnitra na nákupy softwaru, to už je asi jako technický. Upozornil jsem na outsourcování, vyvlastňování, které se podařilo ministerstvu pro místní rozvoj, jak je výborná věc. Legislativa vyvlastňování, jako prostě jedna z nejcitlivějších oblastí legislativy, které vůbec můžete mít. No a ministerstvo pro místní rozvoj se rozhodlo, že je to super téma pro zadání externí advokátní kanceláři, která to podle přání developerů napíše. Takže asi jako všichni, kdo v Praze řešíte nějaký development a tyhle problémy, tak asi si umíte představit, jak to asi bude vypadat. Měli jsme výroční zprávu digitálního Česka, která vlastně ukázala, že celý digitální Česko jsou ty koncepční dokumenty, tím to končí. Zbytek je prostě jenom přelakování těch starých špatných projektů jako do třeba modernějšího názvu, ale tím to úplně končí. Ten se nemění. A dále pak se v mém reportu čtete, že jsem navštívil Olomouc a městské části nějaký v Praze. A samozřejmě jako my jsme po dlouhé době měli jako plné plénum sněmovny všechny 3 týdny, takže tam toho bylo víc, ale furt se to neslo dost v té po-covid legislativě, kde se řeší různé věci. Velký třeba úspěch je, že se nám podaří protlačit ty kompenzace pro dohodáře, na který se úplně kašlalo, protože prostě vláda ví, na který skupiny lidí zapomněla, vyignorovala, a prostě nechce s tím nic dělat. A oni nám to normálně řekli, vědí o tom, jenom na ně kašlou. No. Tak co, Kubo, veš? Jo, tak já přidám zase slovo Jakubovi. Jestli teda nemáte ještě nějaké otázky, třeba nějaké ty moje témata. Nějaké dotazy na Ondru? Já jenom obecně teda, jestli víš o těch kompenzacích víc.
A jako ne, že bys to teďka říkal, jenom jako jestli víš, že... A jestli jsme schopni jako... Něco jsem už o tom nastudoval, no, tak... Ještě můžeme poradit, ale je to... Ale jsou to prostě takový ty klasický švejkoviny, typu ten stát bere některým lidem na základě úplně nesmyslných věcí a tak, jako... Nebo vyhodnocuje, že... Nebo se teďka prej finančák ptal lidi, jestli náhodou tu kompenzaci nechtějí vrátit. Nic nedostaneš a pak to ještě budeš vracet. Podobně jako IKEA, že ta to vrátila. Já bych měl takovou připomínku k tomu přechylování, že určitě jako, je to dobrý, myslím, že většina lidí si souhlasí, že je dobrý prostě mít možnost či nemít nějaký volby, ale já nevím, že bylo v pohledu, nebo tak bylo to hodně jako mediálně tlačený. A možná po tomto působilo, že to je důležitější téma než je, že hodně lidí, s kterými se bavil, tak to na ně působilo nepříliš dobře, že říkali, že je to přes marginálie a že to vypadalo, že prostě Piráti se zabývají nějakou... No, ale tak to není. Bylo to tlačený nejméně ze všech témat, který dělám. Když se podíváte na můj web, na tiskovky, tak to je úplně zanedbatelný, jo? Na webu vyšly asi 2 tiskovky, na mém webu vyšly asi 2 články a jinak je tam třeba 200 článků digitalizace. Ale prostě ale je to o tom, že novináři přebírali jenom tohle a já jako politik si prostě nevybírám, že jo, který to téma někoho zaujme. V případě, ten novinář tomu bude rozumět, tak ho to bude zajímat. Pokud třeba pan Veselovský měl taky problém s pojmenováním svého syna, tuším. Jsem s ním byl v DVTV, tak jsme to řešili. No, ale takže jako to není na nás, ta mediální intenzita, jo. Stejně tak jako prostě vždycky všichni chtějí komentovat státní rozpočet, přitom velká část toho státního rozpočtu je zcela v rukou vlády a může jí změnit rozpočtovýma opatřeníma, takže jakoby ty menší části vůbec nejsou v praxi závazné. Takže určitě to není tak, jako, že bychom to tlačili nebo tak, ale spíš je to o tom, že to lidi zajímá. Mimochodem třeba i nejvíc máme největší zpětnou vazbu. Nejvíc lidí mi prostě píše ohledně problematiky jmén, mnohem víc než ohledně problematiky třeba digitalizace. Tak jo. Tak já děkuju Ondrovi a poprosím Jakuba. Dobrý večer všem. Já se taky zúčastňuji dnešního skautského tábora, patřičně vystrojen. A abych tam měl i trenýrky, že jo? A teď na vás budu pálit všechny ty věci, které jsme udělali a co ještě plánujeme udělat. Takže, měli jsme mimořádnou schůzi ke koronaviru, kde se nám podařilo prosadit 11 usnesení k vyhodnocení průběhu první vlny pandemie koronaviru, což je, bych řekl, úžasný, protože jsme v opozici a máme menšinu hlasů, ale díky tomu, že některý poslanci si mysleli, že se to nestihne, tak nedorazili ano, takže jsme přihlasovali. Takže máme, prosadili jsme velkou část těch usnesení, které jsou v plánu budoucnost, řešíme teď. Teď vlastně jsme i už uplynul termín některých těch usnesení na konci června, takže svoláváme, nebo vlastně máme mimořádný bod na schůzi, kde budeme ve čtvrtek řešit, proč nebo jakou vláda má připravenou strategii testování, pokud by přišla další vlna koronaviru a jak dopracovala chytrou karanténu. To jsou vlastně první dva úkoly, které měly udělat do konce června a to budeme teď konc probírat. Určitě jste zaznamenali všichni, že řešíme státní rozpočet a schodek, který je astronomický, 500 milionů korun. Současně taky jsme tam přišli s tím, jaká je tam vata. V uvozovkách, že paní ministryně Benešová říká, každý má mít svoji vatu, tak by to mělo platit i pro ministryni financí. To tam samozřejmě má vatu asi 20, 30, možná i víc miliard korun. A přišli jsme tam s našima vlastníma návrhama. Jednak jsou to ty dohodáři, který se nám podařilo prosadit s tím, že Schillerová přislíbila, že ten náš návrh kompenzačního bonusu pro lidi, kteří pracovali na DPP, DPČ a platili si pojištění, tak skutečně dostanou taky kompenzační bonus, což byla věc, kterou jsme v rámci vyjednávání s Schillerovou prosazovali. To vyjednávání vedl Mikuláš Ferjenčík a já jsem se ho účastnil.
podpořili, tam jsme taky prosazovali nějaké další věci, jako podpora zázemí škol pro online výuku. To od nás převzali komunisti, takže se to prosadí taky, i když jinou cestou, paradoxně, než zaniknou teda. Co se podařilo prosadit? Usnesení ústavně právního výboru, že v rámci závěrečního účtu má být vyhodnocený, kolik se muselo platit za nezákonný úkony úředníků a za nezákonný úkony politiků. Podali jsme návrh zákona, který mění vysokoškolský zákon tak, aby bylo možné odebírat tituly v rámci plzeňských práv a podvodu na vysokých školách, který dneska není možný odebírat, když člověk sfalšuje diplomovou práci nebo má na sluchátku u státnic a podobně, tak podle platního zákona je to v pohodě, protože to není soustavné porušování zákona, ale jenom jednorázové porušování. Hodně se věnujeme velmi významnému tématu, a to je dostavba Dukovan. Tomu se věnuje zejména Petr Třešňák, který je energetik, a Ivan Bartoš na semináři, který tomu pořádal ČES, a bude v podstatě teď se vedou každý týden jednání, kde Babiš komunikuje svoji představu a ČES komunikuje svoji představu a tak dále, a my to oponujeme a snažíme se zjistit, jaký by to mělo dopady na spotřebitele, o kolik víc bychom museli každý platit na, jako se platí dneska vlastně za obnovitelné zdroje v rámci rozpočtu, tak tady by se platilo v rámci ceny energií. Každý by měl vyšší účet za elektřinu. Ale nevím, jako jo, vlastně měly by tam být nějaký analýzy, ze kterých to plyne, jestli je to výhodný nebo nevýhodný. Předložili jsme návrh zákona o eutanázii a paliativní péči, to má na starosti zejména Lukáš Bartoň s paní poslankyní za ANO Procházkovou. Předložili jsme plán Vodu řešíme teď, to řeší Dana s Radkem. Byla k tomu mimořádná schůze, kterou svolával STAN s naší podporou. Jediný problém je, že během té mimořádné schůze k suchu začaly záplavy, takže jsme museli přejmenovat z mimořádné schůze k suchu na mimořádnou schůzi k vodě, což je druhá strana téže mince. Ondra Profant už tady mluvil o svých aktivitách, tam jsem chtěl jenom vypíchnout, že se mu podařilo odhalit naprosto zbytečnou zakázku za 400 milionů korun, 450 milionů korun v rezortu kultury na Čekiánu, nějaká jako pseudočinnost v oblasti shromažďování informací o kulturních dílech. Řešili jsme hodně Smartwings, tomu se věnoval Honza Lipavský, aby nedostali státní podporu, respektive garanci, a bohužel to bylo teď schválené v rámci nějakého balíku, který schvalovala vláda, ačkoliv proti tomu původně protestovali. A samozřejmě se věnujeme i dalším dvěma důležitým aktivitám, a to je příprava na volby a příprava na volby alias zpracování celostátního volebního programu. V té přípravě na volby jsem inicioval, aby byl zřízený pražský krajský volební štáb. Krajské předsednictvo tenhle se návrh projednalo a vyhovělo mu, takže za to děkuju. Takže bude fungovat krajský volební štáb. A kdybyste měl někdo nějaký typ krajský volební výbor, to se to pletu, asi nejsem jediný. Takže děkuju za opravu. Kdybyste měl někdo nějaký tipy na analytiky, který by se chtěli zapojit, tak jsou vítáni. A rád bych to pojal jako formu generálky, jak se připravit na volební kampaň v komunálu. Takže kdo byste se chtěli něco naučit, jak se dělá volební kampaň, jak se organizuje, jak se plánuje, tak se ozvěte asi mě do mailu a pozveme vás a budeme spolu probírat, jak se připravuje ta strategie, na co se zaměřit, jak se dělají průzkumy. Možná, že ne všechny věci budou použitelné na vaší lokální městské části, ale myslím si, že něco a zejména ten způsob myšlení, který je proto vhodný, tak určitě jo. A s přípravou na volby, které budou už za rok a kousek, tak souvisí i to, že pracujeme na přípravě volebního programu a proběhl tam poměrně důležitý seminář k analýze nákladů a výnosů. To znamená, když něco prosazujeme, nějaké opatření, tak abychom věděli, kolik to stojí, kolik to přinese a kdo ty peníze dostane, respektive kdo je bude muset zaplatit. Takže tenhle ten seminář proběhl a bude nějaký, nebo je z něho nějaký záznam, takže kdo by o to měl zájem, tak se ozvěte mě, respektive mojí asistence, a může vám to zpřístupnit.
No a teď ještě bych krátce řekl, co budeme dělat do prázdnin, respektive čeká nás už jenom jeden týden schůze. Dneska jsme měli jednání s Faltýnkem, předtím jsme měli jednání s dalšíma opozičníma stranama. Myslím si, že se nám podařilo prosadit obrovské množství věcí do toho programu. Teď je vlastně poslední šance, kdy prosazovat nové věci, aby se to stihlo dokončit v tomhle volebním období. Takže máme tam technické normy, to víte, že dlouho táhnoucí se kauza bude druhý čtení, prověřování zahraničních investic, to znamená, aby tady Rusové a Číňani neskupovali infrastrukturu klíčovou a pak nás tím neohrožovali, to je první čtení. Zveřejnění evidence skutečných majitelů, to je první čtení. Možná se dostane i na novelu autorského zákona, to je první čtení. Klouzavý mandát, druhé čtení a budou ty naše věci ke koronakrizi a kompenzační bonus pro dohodáře, který bude ve zrychleném projednávání, takže tam to bude jenom jedno čtení v pátek. Jak už Ondra říkal, tak přes prázdniny se budeme věnovat taky tomu DEPu, to znamená, kdybyste někdo měl něco k elektronizaci veřejné správy, tak teď je jedinečná a řekl několik mnoho let se neopakující příležitost navrhnout, vymyslet, prosadit věci v této oblasti. Takže teď máme vlastně před prázdninama, je to poslední šance, kdy nastartovat nový zákony a pak předpokládám, že budou nějaký dovolený a pak se bude horečně, pak se na podzim začne horečka, kdy se lidi budou snažit dotáhnout ty věci, které už jsou rozdělané a před volbama už se neschválí vůbec nic, to bude předvolební bramboračka. Respektive věci, které si strany připravily jako součást své volební kampaně, takže taky máme samozřejmě připravené věci. Takže prostě pro vaše dotazy. Já jsem se chtěl zeptat tomu odebírání těch titulů, jestli jsem to pochopil správně, takže to znamená, že by třeba došlo i na takový ty typy studentů typu Ondráček, že by museli přiznat, že teda ten titul jakoby mají neoprávněně, nebo je to mít takhle jako zpětně? Pokud si porušil podmínky pro zpracování práce, tak po dobu 15 let od zpracování té práce by bylo možné zahájit řízení o zneplatnění tyhle povinnosti. Takže dejme tomu 2005, kdyby to To je navržená tak, aby to zahrnulo plzeňský práva. Já jsem si Smartfix lokálem, ale jako. Jo, Honza proti tomu bojoval, bylo to několikrát na schůzi zřazený. Uvidíme, co z toho. Vláda teda schválila, pokud se neplatí garance 22 nebo 20 něco miliardy korun na nějaký balík, ve kterém jsou i ty Smartwings. Oni bohužel těží z toho, že prostě tenhle ten týden už je tak strašně zahlcený, že už se tam patrně nic nevejde, takže předpokládám, že on za to bude dál interpelovat. Ale je možný, že tím to skončí. Jestli by si mohl nějak jako stručně shrnout naše vyjednávání o podpoře té 500 miliardové sekery. Že to v některých kruzích pirátských budilo takový zděšení, že bychom to jako někdy podpořili, ale já vím, že to Miky nějak vysvětloval na fóru, ale nějak to stručně shrnout. Tak abych to shrnul úplně jednoduše, situace byla taková, že vláda chtěla podporu od komunistů a my jsme řekli, jako to často děláme, když komunisti přišli s nějakým svým balíčkem, šíleným balíčkem, který bylo něco ve stylu připravit. Jediná naše podmínka pro schválení rozpočtu je, abychom připravili Prahu o peníze. Aha. Tohle z toho oni řekli. Jo, aby Praha přišla o peníze a další velký města. Ostrava, Brno a tak dále. V podstatě všude, kde komunisti nemají svoje lidi a my tam naopak vládneme. Takže to jsme řekli, že ne, chceme do toho vstoupit a přišli jsme s nějakýma našima požadavkama. Náš požadavek byl, aby se snížil deficit o 16 miliard korun, to znamená, bylo by to realističtější, nebyl by tam takový velký dispoziční prostor pro vládu, ale současně by tam nějaký peníze byly. No, pak jsme měli nějaký balík programových požadavků, pak jsme měli balík věcí, které by se měly schválit v oblasti transparence a pak jsme měli rozpočtové priority, který byly hlavně ty dohodáři, peníze pro ty, aby se pořídilo technické vybavení pro školu z domova a nějakých dalších pár věcí z analýza zpracování jednotního inkasního místa. Nicméně to vyjednávání skončilo tak, že jsme se nedomluvili, takže my ten rozpočet nepodpoříme, my jsme ho ani z toho vyšší schodku pravděpodobně nepodpořili, ale to, co si myslím, že je úplně nejdůležitější, je, že tenhle ten rok se můžeme zadlužit. I poměrně o velkou částku. A důležitý je, aby se z toho nestal zvyk,
že příští rok, když už žádný koronavirus nebude, tak znovu přijdou se 40 miliardovým schodkem. A to je to, co teď tady hrozí, a to je podle mě reálnější problém. A to samozřejmě bude volební rok, takže každá vláda bude chtít rozdávat dárečky. Máme tam další dotaz? Já jsem se chtěl zeptat, Jakube, mě tam zaujalo to s těma vlastníkama, tím cizím kapitálem. Řekni k tomu něco podrobnějšího, protože my jsme v minulosti byli pověstní, že republika vlastně rozdala ty klíčové, ty strategické jakoby podniky nebo energetiku a tak dále. Tak jako to by mě zajímalo, protože vždycky, aby nás potom nazývali jako, že jsme komunisti nebo horší než, jo? Jak je to myšleno? Tak tento komunistický zákon je převzatý z USA a z dalších západních států, který se samozřejmě brání proti tomu, aby komunisti z Číny a z jiných podobných států získávali vliv v tuzemských strategických podnicích. Myslím si, že princip toho, nejsem na to expert, to Honza Lipavský, k tomu měl nějaký seminář teď nedávno, takže na něj si když tak obrať ohledně detailu, ale základní princip je takovej, že u těch velkých investic se prověřuje struktura toho, kdo je má získat, a vláda tam má možnost na základě těch informací o tajných služeb a prověření vlastníků a vazeb na ty státy dát právo veta na základě stanoviska nějaký odborný komise. Taky současně s tím se zřizuje v poslanecké sněmovně komise pro hybridní hrozby, která by měla začít fungovat na podzim, až bude zvolený její předseda. Já se zeptám, ještě tam byl nějaký dotaz, pokud se nepletu dřív. Hlásil jsem se ještě někdo před Pepou dříve? Zádu. Tak. Já bych se chtěla zeptat, jak teda máte připraveno, jak budete hlídat ten schodek těch 500 miliard, jako aby to neutratili za cokoliv, aby to nezmizelo někde a tak, nic za to nebude. Jo, to je samozřejmě výborný dotaz. První věc, kterou je potřeba předeslat, je, že ten schodek je 500 miliard, ale přibližně polovina z toho je pokles příjmu. Takže když se to spočítá, všechny ty návrhy zákonů, co jsme schválili, tak je tam nějaký disponibilní balík cca 60 miliard, který bude v podstatě na tom, jak se vláda rozhodne. Oni si to schválili navzdory nám, protože mají s komunistama většinu hlasů, tak komunisti přijdou s nějakýma absurdníma požadavkama, vyhoví se jim a nějak se domluví, to je celkem jasný. Takže my samozřejmě proti tomu budeme vystupovat, ale oni si to patrně schválí, prosadí si většinu. A my se snažíme prosadit, aby to bylo transparentní, to je v rámci tisku k rozpočtovým pravidlám. Tam třeba máme, že právě se bude uvádět konečný vlastník. To jsme prosadili u té ČMZRB, Českomoravské záruční a rozvojové banky, jak to jmenuje. Banky proti tomu samozřejmě protestovaly a nakonec ukázalo, že to není vůbec žádný problém. No a pak samozřejmě budeme mít nějaký zprávy o plnění toho rozpočtu. Takže kecal bych, kdybych řekl, že dokážeme zkontrolovat 60 miliard. Rozhodně nedokážeme. Není to možný. A je tam velký riziko, že si část těch peněz použije na hospodáři. Zejména na věci, které nejsou smysluplné. A je pravda, že příští rok počítají, už teď uvažují o tom, že bude 300 miliard? Jo, něco, dokonce 400 miliard jsem slyšel, ale jako, že část těch peněz jsou třeba peníze na lázeňský voucher. Jo, to znamená, jako vláda se rozhodne, že dá 10 miliard na podporu lázeňství. A tam prostě zaučí taková obrovská částka a to samozřejmě neskontroluješ, protože bys podcházela, kde byl uplatněný, jak je účel, jo, to asi nesmysl. Takže podle mě je důležitý se zaměřit na to, aby se vláda v tom roce, kdy už koronavirus nebude, nebo pravděpodobně nebude, dostala zpátky na tu předkrizovou hranici, aby to nezneužili jako způsob rozdělovat neomezený peněz na volební dárečky. A samozřejmě to by zadlužilo stát. Jo, tak já měl ještě Pepa. Takže Jakube, chci se jenom zeptat, jestli už to není starý, jako volný prvej půdy Československa, když byl v roce 90, když se dál pokračuje do zahraničí, každý může přijít nakoupit československou půdou českou. A druhá věc, to je takový už, jako to se ještě nemluvilo, co euro. Tak, prodej půdy, ten myslím si, že není nějak omezený.
Když tam někdo práce, to je spíš právní otázka, to už dávno skončilo. Ale ve smyslu zemědělského půdního fondu, odnětí ze zemědělského půdního fondu a podobně. Ale ne ve smyslu vlastnickým, že by nesměli zahraniční vlastníci vlastnit. Ale jsou omezený v tom, co tam dělají. No a druhý dotaz byl na euro, teď se mě ptáš na co? Kdy ho přijmem? No přijmem ho, až to vláda bude chtít, až to bude chtít centrální banka. Až nastanou tyhle ty dvě podmínky, tak přijmeme euro. A podnikatelé se jistou proti Ty se o to snaží, ale bez vlády a bez centrální banky nenadělá nic. My jsme si zadali aktuálně, jako proběhla nějaká anketa, řekněme, prezentovaná takovým klasickým pirátským zavádějícím způsobem. Navzdory tomu, že tomu máme, že k tomu, jak dělat více méně objektivní ankety, máme metodiku, tak se nám ji úplně nedaří, aby ji někdo dodržoval. Tak proběhla nějaká tato anketa na fóru. My jsme na základě toho dali to téma do ankety, která by měla být reprezentativní ve smyslu, jestli si členská základna myslí, že by to mělo patřit mezi priority volebního programu. Tak. Takže svůj názor můžete vyjádřit hlasování v té anketě. Jo, jednak kdo by si toho nevšiml, prosím vás, tak běží ta anketa, kdybyste nedostali, je tu někdo, kdo nedostal ze členů, kdo nedostal mail, není, když tak napište Jance Michailinu, ona vám to pošle. Tak, další dotaz byl? Jo. Jemně, velmi jemně si načuknu námluvy se stále. Je tam nějaký potenciál do budoucna? Tak to jsou otázky, tak říkajíc, na tělo. Tento okamžik můžu říct jenom svůj soukromý osobní názor, jo? Protože žádný jako oficiální jednání neběží. My samozřejmě se scházíme se všema stranama a s těma, se kterýma máme blíž, se scházíme častěji. Se stanem jsme jako diskutovali a můj osobní názor je, že musí být splněno x různých podmínek, aby to mělo hlavu a patu. Musí tam být samozřejmě. Základní problém dnešního státu je, že tu máme 9 politických stran. A jediný, kdo z toho těží, je Babiš. A pokud to bude takhle dál, tak tady bude pořád ten problém a bude pořád vládnout Babiš s komunistama a my tady v opozici budeme víc naše žabomyší války. To je můj pohled jako na tuhle situaci. No a má smysl podle mě se snažit o soustředění nebo spolupráci té opozice. Já jsem jednak zahájil širokou spolupráci s ostatníma předsedama opozičních stran, kde dáváme společné návrhy do programu a s tím chodíme za Faltýnkem a jsme schopni díky tomu prosadit věci, na kterých se shodneme. To funguje relativně dobře. Současně v některých věcech máme na úrovni poslaneckého klubu užší spolupráci se STANem, ať už je to prostě ten rejstřík konečných majitelů, sucho a nějaký výběrová řízení, x dalších věcí. Prostě relativně dobře na sněmovní úrovni nám funguje spolupráce. Jak to má být do příštích voleb, to bude muset rozhodnout v konečném důsledku členská základna. Myslím si, že to je věc, která by se neměla dělat od stolu, kterou bychom si měli důkladně promyslet, udělat si analýzy, jestli to chtějí naši voliči vůbec, jestli je tam prostor pro uzavření dohody, která bude výhodná pro obě dvě strany. Už to kostum. Aby se nám podařilo najít programový průnik, aby tam nebyly osobnosti, které nás budou vytáčet a aby prostě to bylo nastavené tak, že prostě nás nepřeskáčou nějaký starostové nebo něco podobného. Jo? Takže já to prostě beru jako jednu z možných variant, jak uspět v příštích volbách. Zatím jako na to žádný fixní názor není a záleží, že to bude ve výsledku stejně na členský základně. Tak, Dan měl tady další dotaz? Já mám dotaz na ten velký rozpočtový schodek. Donesla se ke mně, říkejme tomu, spekulace, ale mě ze zasvěceného z finančních kruhů, totiž to, že díky nedávné rezoluci Evropského parlamentu a očekávaného postoje Evropské komise ve smyslu Babišova střetu zájmu a tak dále, že vážně hrozí, že Agrofertím firmám klesne rating, čímž pádem se jim zdraží úvěry. A tedy spekulace v tom smyslu, že vata v těch 500 miliard je určená v podstatě potom na odkup špatných úvěrů,
čích asi, že? Jestli tahle spekulace dorazila i k vám, nebo jestli to považuješ za myslitelný konstrukt? Tak my samozřejmě jsme permanentně připraveni na nejhorší a zákony se snažíme stavět tak, aby mysleli i na tyhle problematické situace. Takže u těch úvěrů, které jsou poskytované záruční bankou, tam jsme prosadili, že tam bude konečný vlastník a že to bude zveřejňovaný do x dnů poté. Takže myslím si, že tam není moc prostor jako pro to úplně zneužít, respektive to bude hned vidět a byl by to strašný poprask, že jo? No a pak ještě je tam rizikový jeden sněmovní tisk, který upravuje pravomoci České národní banky, který umožňuje České národní bance nakupovat cenní papíry, které jsou vydávané i obchodníma korporacema, což by mohlo být zneužitý tím způsobem. Jestli to chce pan Rusnok dělat, to netuším a doufám, že nechce. A myslím si, že pokud všechno proběhne dobře, tak tenhle ten návrh nebude před prázdninama projednávaný. Ten návrh na novelu zákona o ČNB. A pak samozřejmě jako vláda má repertoár miliardy dotačních programů, který vypisuje. To se reálně moc jako uhlídat nedá a může tam, co? Jo, nešlo vidět. Tak. Děkuji. Tak, já se zeptám, máš někdo dotaz? Já se pak spomněl ještě na jednou obecnou věc. Tak jo, jestli jsou dotazy, mě. Ještě máme jeden dotaz dozadu. Čo, je teď 500 miliard, to je výjimečný, to je jasný. A ty jsi říkal, že hlavně důležité, aby to nepokračovalo takhle dál s tím zadlužováním, ale na co byste teda cílili? Jde vám o nějaký konkrétní číslo v dalších letech nebo spíš o strukturu? Protože třeba těch 300 miliard, mě to nepřijde tak strašný, vzhledem, protože všichni jsou na tom špatně, nebo si stále myslím, na nich do značných hry závislí, že ten dluh HDP je pořád dobrý, a vlastně proč ne, když to bude nějak účelně využití, kdyby bylo teď 500, pak 300, pak řekněme kolem stovky, kdo ví, ale že ekonomika na potenciální produktu má být až někdy 23 a do té doby prostě ten schodek bude větší, než býval byl, kdyby nebyl koronavirus, tak nebylo to, jde o konkrétní číslo v dalších letech, nebo o to, jak to bude vynaložit? Takhle, jde samozřejmě o obě dvě věci. Jo, to znamená, měl by existovat nějaký rámec pro ten deficit, který by se měl odvíjet od toho, jaký máme v pozovkách investiční příležitosti. Jenomže my víme, jak ta vláda utrácí ty peníze. To nejsou investice, to je prostě často přímá spotřeba, věci, dotační programy. A zejména rok před volbama se typicky opravdu dělá to, že se rozdává, zvyšují se platy státním úředníkům, učitelům XYZ, řadě potom poslancům, jasně, ten nejmenší drobek. Poslancům se zvyšují, když se zvyší, že tím státním úředníkům. No, takže jo, poslanecký platy udělají v nárůst poslaneckých platů udělá v rozpočtu státu, já nevím, jestli maximálně 10, 20, 30 milionů korun, jo, takže 30 miliard asi jako drobek, jo, ale pokud by se to skutečně dalo do rozumných investic, které budou i dobře nasměrovaný, budou třeba cílení prostě na to, aby to odpovídal nějaký vizi, kam se ta ekonomika má posunout. Ne to, že jenom dovezeme spoustu agenturních pracovníků z Bulharska, kteří postaví nějakou dálnici, tak se o tom můžeme bavit, ale takhle si ta vláda prostě nepočíná. Tam není seriózní vyhodnocování investic nebo řízení, zejména v té oblasti dopravní infrastruktury. Takže my jsme tam teď přidali, teď jsme v těch změnách, myslím, že tam je 20 miliard navíc pro státní fond dopravní infrastruktury a myslím si, že stejně ty peníze zdaleka nevyužijou, protože ty projekty prostě třeba nejsou připravený a tak dále. Říkal jste 300 miliard další hodně, s kterým číslem bych byl spokojený? Já si myslím, že by se to mělo vrátit řádově na tu předkrizovou úroveň, no, to znamená kolem těch 40 miliard. No. To kolo mě nereálně další rok. Čekrát. Přesně. A začít šetřit, ne? Začít šetřit, hledat prostě... No. Já se podívej jenom na ty korona, kolikrát to bylo předražený, jenom ty, co máme prokázaný. Já to vím. Za 11 miliard stavěný. Ale když třeba něco nám nakoupujeme 10x dráž, tak je to potřebný. Otázka je, v čem jsou teď ty vyšší náklady oproti tomu, než jsme měli krizi, jo? Tak si nějak super... Bude vyšší nezaměstnanost, jak u nás, tak v okolních státech. Jsou státy, že v té, který tím byly postiženy mnohem víc než my, to my budeme taky zatratit na našich.
Možná, no, to teď těžko odhadovat. Já jenom z mýho pohledu budeme fakturovat na těch 40 miliardách na další ročku, tak víme, jak to je nemožné. Počkej, my jsme ty peníze nalezli do ekonomiky proto, aby třeba o tolik pracovních míst nepřišli, jo? Že většina nebo velká část profesí byla dotovaná po dobu tý krize. To samozřejmě, že ten úplně bude, ale je otázka, jak moc. Náš základní postoj je, že zkrátka nechceme, aby to bylo na 30 miliardách. To je prostě absolutní a jediné, čemu to povede, to nebude 30 miliard nebo 60 miliard. Jediné, čemu to povede, jsou volební náročky. Pokud by přišli s tím, že to bude racionálně nastavený a dá se to na ty městy a ty vlastní investice, a lidi se bude na tu oblast digitalizace, jak třeba tam pokračuje, co vláda dělá. Takže v podstatě všechno, co se tam odpracovalo, bylo z poslanecké sněmovny. Vláda udělala jako na to. No tak kradla třeba v Čeky a nějak. Tak. Děkuju za dotazy a jestli už nikdo nic nemá. Super, tak poprosím poslední dotaz, pak Ondra a pak se zmusluju já ještě. Jaký stanovisko nebo bavili jste se, nebo řešili jste, až se bude volit prezident, jestli nebude někdo z podporu Pirátů, že byste se s nějakým slušným člověkem vytasili, koho zná hodně lidí a byla by šance, že by ho lidi zvolili. Zatím jsme to neřešili. Takže já si teda, respektive Mikuláš Ferenčík byl na nějakých schůzkách, ale myslím si, že nikam moc to nevedlo. Zase můžu říct za sebe názor. Já si myslím, že bychom měli dát dohromady širokou iniciativu občanské společnosti a stran, který podpoří kandidáty, že budou ochotní tak se spojit a udělat to jako na Slovensku, že prostě třeba ten dobrý divější se tak zůstane tak, aby to vedlo k úspěšné volbě prezidenta republiky. Česko si zaslouží ženu. Já jsem zmiňoval třeba Bradáša. Tak jo, já děkuji Jakubovi. Díky. Tak, ještě krátká zpráva od Ondry. Ještě jenom super věc. Jenomže letos opět pokračujeme v tom systému stáží, že jakoby my z poslanecké sněmovny potřebujeme na magistrátu, na městských částech a tak dále. A je to ta oboustranná výměna zkušeností, tak jako abyste věděli, že to tam zaprvé probíhá, popřípadě kdyby někdo třeba měl zájem, včera jsem to třeba dohodoval s Honzou Adamcem na 12C a podobně, tak jako snažíme se co nejvíc propojovat ty zkušenosti, takže pokud třeba jste v nějaké městské části, ideálně jste tam v exekutivě a cítíte se tam osamělí, tak neváhejte říct. Tak, děkuji moc Ondrovi. A já ještě na závěr, tak bych chtěla poděkovat tady místního hospůdce, že se nás tu ujali a že nás tak krásně hostí. A potom ještě úplně poslední prosba, jelikož teďka máme červenec a v srpnu doufáme, že bude zase krásně, tak hledáme místo, kde bychom se zase takhle potkali, abychom nebyli zavřeni pořád v pece, to znamená, kdokoliv má nějaký návrh, nějaké místo, dejte nám vědět nebo koordinátorům, ideálně co nejdříve. Ano. Chci jenom zeptat, Michal Novák mluvil o tom, že by se udělalo Karlíně, jak je to grilovací místo? Je to kasárna Karlín, je to tam v jednání, jo, ale není to jisté, tím pádem hledáme i více míst, případně potenciálně ještě třeba zářijová schůzka by taky mohla, kdyby bylo více míst. Ano? Ale my jsme před nějakou dobou, no dost dlouhou dobou s Janou Kabelovou byli vyslaný, aby jsme okoukli kampus Hybernský, Hybernská. A jako, ale faktem je, že my jsme to byli okoukávat kvůli spíš vánočnímu večírku, takže vnitřní prostory. Ale tam někdo byl teďka jako... Nevím o tom, v tom případě poprosím, jestli teda budete mít nějaký návrhy míst, tak nám dejte třeba po schůzce nebo klidně e-mailem nebo koordinátorům vědět. No, ale je spíš jako otázka, jestli právě to má být spíš někde v centru, protože tam moc zeleně není, anebo právě zase takhle jako výjezd někam, kde je to prostě hezký. Tam, kde nám bude dobře a bude to venku, samozřejmě je pravda, že byla poptávka i
po něčem blíže v centru, zas na druhou stranu, já si třeba myslím, že tady do Klánovic je výborná dostupnost. Člověk sedne na vlak a je tu kousek. Prokopák! Takže v tom případě máme otevřenou debatu. Já teda ukončuji krajskou schůzi, že vám děkuji. A kdo má teda zájem, tady s Majdou bude kulatý stůl k těm výběrovým řízením. Nebo pardon, máte ještě někdo? Ještě, já nevím, já jsem přišla později, se bavili jste se o tom, co teďka bude za akce pice? Nebo to se nebavili? Tam je ta Markéta jedině. Jo, jediný, tak na srpen a teď se... Počkej, teďka má být sobotu, má Jakub s tím vyjednáváním. To není to uzavřená skupina, to není jako otevřený, není to ani pro veřejnost. Jo, já jsem tak jako myslela, že no dobrý, ne, bohužel ne. Evičko, ty máš ještě něco? Já jsem chtěla ještě všechny vyzvat dobrovolně. Tak, prosím, ještě někdy. Kdo chcete, tak nám podepište, že jste proti druhé runway, jo, prosím. Máme tady petici proti rozšíření letiště, kdo bude chtít, tak podepište. Jo, kdo chcete, podepište, děkuju předem. Psal všichni, že jsou rádi, že jsou rádi. Michal, můžete to stoupnout?